Ahoj lidi! V tomto videu se podíváme na jedno z důležitých témat, které se nám bude opakovat v dalších videích o funkcích, a to jsou jejich posuny. Protože ty základní grafy můžeme přidáváním různých čísel různě deformovat nebo posouvat. Jdeme na to! Z minula už víme, že kvadratické funkce můžou vypadat nějak takhle, to je jejich obecný předpis, ale pro kreslení grafu nám mnohem více poslouží tvar, který dostaneme skrze doplnění na čtverec. V tomto případě by to vypadalo například takhle. Dneska se podíváme na to, jak z různých variací tohoto tvaru poznat, jak vypadá graf kvadratické funkce. V tomto tvaru totiž teďka najdeme takovou logiku posuvu, kterou budeme dále aplikovat ještě v dalších typech funkcí. Začneme tím, co dělá s grafem hodnota tohoto čísla. A vezmeme si na to tři funkce u každé této kvadratické funkce je trošku jiný ten absolutní člen, to, to číslo. Když si vezmeme graf, tak vidíme, že s těmi funkcemi se hýbalo ve svislém směru. Barvy těch křivek odpovídají barvám těch zápisů, takže tohle je y3, ta fialová y2 a ta modrá y1. Jo, ta y1 je klasická parabola y rovná se x na druhou. No a vidím, že třeba s tou červenou Y3 bylo pohnuto o 1 nahoru. Naopak s tou Y2 bylo posunuto o jedničku dolů. Vidíme, že ten člen zde a zde mi posouvá tu parabolu ve vertikálním směru. A to díky tomu, že když třeba vemu tu Y3, tak já mám to X na druhou, a vždycky, ať už tam dosadím cokoliv, tak já tu funkční hodnotu zvětším o jedničku. Takže celá ta parabola x na druhou plus jedna má každou funkční hodnotu posunutou o jedna vůči tomu neposunutému stavu. Naopak ta spodní parabola má všechny funkční hodnoty o jedničku menší. Takže zapamatování bych mohl říct, že podle toho, jaké je tu číslo, tak posouvám tu parabolu. Když je tu plus jednička, tak ji posouvám O plus jedničku nahoru. Když je minus jednička, tak dolů. Teďka pojďme na ten člen v závorce. Co ten dělá? Vezmeme si zase tři různé funkce. Každá z těchto funkcí má v závorce trochu jiné číslo, a na graf to má takovýhle vliv. Vidím, že ty grafy se posouvají pravolevým směrem. Můžeme se odpíchnout od toho, že y1 je klasická neposunutá parabola. A když se mrkneme třeba na tu fialovou parabolu, na to x minus 1 to celé na druhou. Tak tady vidím, že celá parabola se posunula o jedničku doprava. Což je trochu zvláštní, protože tady je minus 1, ale přitom jsme se posunuli do plus jedničky. Tady se dostáváme k věci, která studenty celkem hodně mate. Proč tady ten posuv jakousi logiku má, že jaké číslo takový posun. A tady je to přesně v obráceně nejlepší je odpíchnout se od toho vrcholu. Protože víme, že ten vrchol má takovou xovou ovou souřadnici, aby tady tato závorka vyšla nulová. A já tady za to x musím dosadit jedničku, abych v té závorce měl nulu. Proto se vrchol té paraboly vysunul o jedničku doprava. Naopak, když tady máme tu třetí křivku, x plus 2 to celé na druhou, tak za x zde musím dosadit minus dvojku, abych měl tady vlastně minimální hodnotu, tedy nula, což je vlastně vrchol a ten vrchol se tady posunul do hodnoty minus 2 doleva. Takže tady je dobré si pamatovat, že v té závorce se neorientuju podle toho, co je tady za číslo, ale jaké číslo musím dosadit za to x, abych v té závorce dostal nulu. Poslední z čísel, které mi může nějak šachovat s tvarem toho grafu, je číslo, které stojí před tím dvojčlenem na druhou. My už jsme si ho z velké části nakousli minulé video, ale já ho tady připomenu stejně. Číslo, které stojí před tím členem na druhou, má dva významy. Jednak jeho kladná nebo záporná hodnota ovlivňuje to, jak ta parabola je rozevřena. Jestli má vrchol dole, anebo má vrchol nahoře. Respektive je to takové účko, nebo takový kopec. Pokud tady máme minus, tak hod ta ramena rostou směrem dolů, pokud je tu plus, tak ramena jsou otevřena směrem nahoru. No a potom samotná hodnota toho čísla mi určuje, jak moc je ta parabola úzká nebo široká. Čím větší je tady číslo, tak tím je ta parabola uší, vlastně rychleji roste. A naopak, pokud by tady byla třeba jedna osmina x na druhou, tedy hodně malé číslo, tak by ta parabola mohla být klidně takhle rozevřená. Už tedy víme, jak všechna čísla v tomhletom vrcholovém tvaru, dalo by se říct, ovlivňují tvar křivky, tvar té paraboly a můžeme se mrknout, jak rychle a efektivně zakreslit graf kvadratické funkce. Když dostanu nějaký takovýhle předpis a mám zakreslit tuto funkci, tak bych začal tím, že poznám tady ten dvojčil na druhou a z toho si řeknu OK je to kvadratická funkce, takže jejím tvarem bude takováhle parabola. Jo, ja, tohleto je x na druhou. Potom vím, že je tady v závorce minus 2, to znamená, že s tím vrcholem se posunu o dvojku doprava. OK. Takže tady by ta parabola vypadala nějak takto. Potom tady máme číslo za dvojčlenem na druhou a tam víme, že jaké číslo, takový posun. Takže tady je plus jedna, takže mi se všechny funkční hodnoty této paraboly zvednou o jedničku. Takže ten vrchol se mi posune vlastně do souřadnic 2, 1. Takže teďka tu parabolu dám třeba takhle fialově. No a protože je zde jedna polovina, tak to znamená jenom, že ta parabola bude mít trošku širší tvar, bude rozevřenější. Takže už tady ve finále můžu nakreslit parabolu třeba takovouhle. Jo, tohle by mohla být ta vysledná parabola, která je popsána tady tímhletím zápisem. Můžu to dělat touhle osuvovou logikou, která se potom bude hodit i u dalších funkcí, nebo si to můžu vzít přes ten vrchol. Řeknu si, že vrchol má souřadnice 2 a 1, ten vrchol zakreslím zde, no a protože vidím, že je tady kladné znamenko, tak vím, že ta parabola bude mít ta ramena tohoto tvaru a pouze tady dokreslím od ruky tvar této paraboly. Protože se ve škole že jo, chce kreslení rukou, tak tam nikdo neřeší, jak moc to je široké. Jo, takže to jestli tady bude jedna polovina nebo dvě. Když tady jsou velká čísla, tak to bude parabola hodně úzká. Když tady jsou zlomky jako jedna polovina, jedna třetina, tak široká. Ale myslím si, že na tvaru až tak nesejde. Hlavně, aby ta parabola třeba nemířila takto. To už by byla celkem zásadní chyba. Nakonec bych se zmínil ještě o jedné takové lahůdce, která může leckoho zmást. Kdybychom měli třeba funkci, která by měla zápis 2 x 1 minus x, to celé na druhou minus 3. Co by se stalo? Já tvrdím, že tyhle ty dvě funkce jsou úplně stejné, i když tady mají prohozená znamenka. A hnedka to dokážu. Vás může mást to, že tady vlastně veškerá logika těch posouvuje naraz v kyblu, protože to x má tady záporné znamenko a kam se to teď posouvá? Fajn věc ale je ta, že já si můžu tu závorku rozepsat na dvě. 1 minus x krát 1 minus x a já z obou závorek můžu vytknout minus. Když vytknu z té první, tak se stane tady toto. A když vytknu z té druhé, tak mi tady přistane ještě jedno minus. A minus a minus je plus. Takže tyhle ty dvě minuska se znegují, vyruší. No a co jsem tady naraz dostal? x minus 1. Jo, takže je vlastně ve výsledku úplně jedno, jestli by v této závorce bylo x-1 nebo 1-x. Nyní už tady umíme zakreslit všechny možné variace kvadratických funkcí a chápeme logiku jejich posuvu a já se těším na v dalším videu. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.